měl ho moc rád. Pravdu moc, hladil mu fous na dobrou noc. Jednoho dne. Tak, ukaž svůj rybičku. Krása. Má jaký jméno? Asi Luna. Luna, to je hezký. Ukáž, až jít na svůj detail. Vypadá, že má krásný akvárko. Co vy, kluci, taky jste vyráběli? Jo. Tak ukažte mi svoje rybičky a chci slyšet texty, jaké máte první. Já mám Pepu. Pepa. Honza. Co ty? Ryba, dobře. Stůjte, najedem! Ještě máš čas! A už stůj! Laurinko, skoro si ho trefila, co na tě řekneš? Ne, bylo to škrtý. Bohužel. Dnešní kreativita, vyráběli jsme rybičky v akvárku, no všechno je tady je Nemo, mám tady spoustu rybiček. Krásný, to je bomba. Mně se hrozně líbila ta bojovnice, kde je? Kde je ta beta? Vražedný souboj a fanouškové souperu! Pane kouči, jak se cítíte, že váš tým prohrává? Ukážeme si skóre, jo? No, je to smutné, ale nevadí, to se stává prostě a my to určitě napravíme. Řeknete svým týmu, že budou zklamaný. Prostě tohle jsou, my jsme zadupali jsme do země! Zadupali jsme je do země! A pojď ani doby. Tak to běž, ještě běž! Vydutej! A běž! Jede! Máš čas! A spoustu času! A už máme tady další závodníci, která se chystá na start. Tak ten poslední, tak ten vyhodí jako do vzduchu, že než to dopadne, tak pověřím. No, to je dobrý, kolik ty vidíš půjdu? Aspoň 4, pojď dát, aspoň 4, já ti věřím, 4. Tak pojď na to, ukaž mi. To je ono, to je pěkný hod. A stoj. Já jsem neviděl. Ne. Teď. Co, jak to dělám? Kejváme.
kamarád mám i se zvukem to video, ale... Toto show jsou naši hrdinové, dali oba celé doběhy, jak se cítíte? Je to super. Potáhali jste svůj tým? Ano. Ale celý tým byl ale nicméně velmi dobrý, ne? Vyhráli jste a celkem dost bodů, o 30, jestli se tak nemýlím. Jo. Výborně, výborně týme. Zajásáme výhra! Já! 49 bodů, to je historický rekord. Ještě jedno, ještě jedno. Připomínám, že se půjdeme skupinově vyfotit. Posílám lásku celý planetě. Já dokonce udělám takovou... Tak, teď já jsem udělám předpověď, udělal jsem už jednu kartu, teď udělám další a bude to vlastně předpověď, kterou vám udělám právě teď. Máme Máte možnost zacvičit si s Kristýnou a Lucou jógu, což se v tomto horkém počasí jistě bude hodit. Máte možnost diskotéky, jo, s našimi skvělými DJi. Pak máte tradiční možnost zahrát si s Lukášem a Michalem fotbal. Máte další možnost zahrát si volejbal. A potom, kdo chce být krásný na diskotéku, tak si může nechat u Markéty a Danky uplést copánky. A ty, co jsou znaveni tance, můžou k Pétě do herny. Takže to je večerní program. No a samozřejmě dobrá připomínka, jede celotáborová hra, jo, takže v 7 hodin, jak jste všichni zvyklí, večerní nástup a rozjedeme večerní. Ah!